Ahoj všichni, jmenuji se Dominik a chtěl bych tímhle videem poděkovat Elišce a Petře z Information Planet, že díky nim dvou jsem se dostal do Kanady, do Whistleru. Nebylo to úplně jednoduchý se sem dostat, ale oni mi neskutečně pomohli, takže díky tomu jsem tady. Whistler Adventure School jsem si vybral především kvůli tomu, že tam jsou neskutečné předměty. Teďko budu končit za 14 dnů pátý předmět, což je Ski and Snowboard Production. A celkově je ta škola naprosto neskutečná, co nabízí. První kurz byl Business Plan Development, kdy jsme měli učitele Sema, neskutečný chlapík, vlastní tady obchod s lyžařskýma botama ve Village, který se jmenuje Surefoot. A potom ještě s tímhle Semem jsme měli Bootfitting, kde jsme se učili, jak správně vybrat ski boots nebo přeskáč a co s tím dál se všechno dá dělat, pokud má někdo nějaký problémy s nohama, což mám třeba já, mám je tak podivně všelijak zkroucený, tak se to dá všechno upravit a vymyslet pro vaši spokojenost. Další předmět jsem zatím měl jako třetí ski and snowboard tuning, kdy se vlastně učíte, jak opravit skluznici, všelijaký nedostatky, pomačkaniny lyží, snowboardů, oprava hran, jak správně nabrousit, navoskovat. Vlastně úplně od začátku z toho prkna, který je tak v celku trošku dodělaný, tak z něj zase udělat prkno nebo lyži, která může jezdit ještě několik let, což se určitě vždycky hodí. Mám zatím svůj čtvrtý kurz, který se jmenuje Ski and Snowboard Production. Na to jsem se těšil úplně nejvíc od začátku, co jsem sem přijel. To je v celku jednoduše výroba snowboardů a lyží a zatím je to neskutečně fajn. Máme tam učitele Dominika, takže důvod, proč si sedíme, je jasný. A je to super, zatím jsme teď vyráběli skluznici a těším se na další kroky dál. Myslím si, že to bude velká paráda. Jestli náhodou někdo z vás přemýšlí, jestli sem vůbec jet, že je to náročný, že je to daleko z Čech a tak dál, to nemusíte bát. Je tady obrovská komunita Čechů a Slováků, takže případně, když s něčem budete potřebovat poradit, pomoc, je tady spoustu lidí, na který se i v začátcích, kdy neumíte třeba úplně dobře anglicky, můžete obrátit. Takže věřím, že se brzo vidíme ve Whistleru. And always good times!